Já vás vítám na odborné konferenci 53. mezinárodního strojírenského veletrhu tady v Brně. Konferenci už tradičně pořádá Krajská hospodářská komora Jižní Moravy ve spolupráci s veletrhy Brno za podpory Jihomoravského kraje. Ten dnešní nebo letošní název této konference zní Projekty energetiky jako impuls pro export investičních celků. Je mi velkou ctí, že můžu zahájit vlastně již třetí konferenci tohoto druhu. Ještě loni jsme byli všichni optimističtí, jak už v podstatě pozítří budeme stavět v Čechách jádro. Já si myslím, že ten optimismus by z nás neměl vyprchávat. Za prvé, energetika je klíčovou součástí ekonomiky České republiky a je to pro nás, pro biznis, zásadní vstup a její výše promítá se nám do cen. Energetický mix v České republice by mohl obsahovat také jádro. To znamená, že to je důležité sdělení pro kolegy a přátelé z Evropy. Včera tady zazněla slova o konkurenceschopnosti. Vypadalo to, že když se nebudeme učit matematiku, tak nebudeme konkurenceschopní, ale konkurenceschopná země potřebuje i dostupné zdroje energie a lacinou energii. A my jsme bohužel z jednou zemí, která má docela drahou energii. Takže já nejsem energetik, páni lobbysté, politici, energetici, udělejte to jakkoliv, ale prosím vás, jako manažer střední firmy vás žádám, abychom měli dostupnou energii a byli schopni platit vaše účty. Děkuji. Takže chtěl bych jenom říct, že smyslem této konference bylo zkusit se zamyslet nad tím, jaký impuls dát vlastně českému exportu právě formou velkých národních investic. A já už dál nebudu zdržovat, protože jsou tady povolanější mužové, kteří mají jistě více co říci než já. Jenom za organizátora Krajskou hospodářskou komoru Jižní Moravy bych chtěl říci, že jsme rádi, že jste tady a doufejme, že vám konference bude přínosem. Děkuju. Položme si dnes otázku, zda schopnost České republiky stavět a dodávat velké energetické projekty na klíč je skutečně minulostí, zda se zúžilo postavení českých firem, jak se občas zdá, pouze na roli subdodavatelů. Velmi bych si proto přál, aby dnešní konference prohloubila společné vnímání situace, v níž se dnes nacházíme. Ale zejména bych chtěl předpokládat, že se zaměříme na hledání konkrétních kroků, které bychom měli učinit, abychom potenciál v našem energetickém strojírenství dále rozvíjeli. A o tom, že potenciál máme, já nemám sebemenších pochyb.